To je ono, drž ho. A zaber, jdeme, to je ono. Drž ho. Drž ho, Mambí. Drž. Drž ho. To je výborně. Ano. Drž ho. To je tvůj pešek? Jo. Ano, drž. Drž ho, Mambí. To je ono, drž. To je výborně. Drž ho, drž ho. Pešek, to je pešeček. Čí je to pešeček, Mambí? Čí je to pešeček? Ano. To je výborně, holčička. Drž ho.